Takže čo si jmenuje Hacker One, no a já vás vítám u tohle debilního videa. Proč debilního? Protože to téma, který tady v tom videu je, je tak neskutečně primitivní, tak neskutečně neoriginální a tak neskutečně debilní, že mě opravdu vážně sere, že to zrovna musím točit. OK, jde vlastně o to, že teď každý řeší návrat Call of Duty YouTube community, že teď každý zase začne točit, bla bla bla, což je sice krásný a já proti tomu ve finále nic nemám. Ale pokud začnete točit ty samý videa, jako jste točili, když jste přestali, tak to vůbec nemá cenu začínat. Každý teď chce začít, prostě jo, tak teď zase budu točit, prostě tu naši komunitu rozjedu a bude to pecka. Fajn. OK, ale čím to chceš rozjet? S tvýma sračkovýma videama, které jsou úplně ohovně. A zase, a témata budou stejný, Call of Duty komunita, jo, rozrůstáme se, nový kotko, starý kotko, YouTube komunita, Call of Duty tag, YouTube tag a takovýhle píčoviny, které jsou ve finále naprosto neoriginální, naprosto o ničem a naprosto u každého z těch zmrdů předvídatelný. OK, my to můžeme ve finále úplně upíče, já si ke Call of Duty komunitě nějak extra nehlásím a je mi to tak nějak jedno. Spíš co mě sere, že tady ty hvězdy, kteří to startovali, jako je Gunfight a tak dále, si prostě myslí jako jo, teď ty videa budou super, teď to prostě poroste ta naše komunita a bude to úžasný. Ne, nebude. Opět se tady budou akorát točit další sračkový videa, které to byly už předtím, akorát, že teď jich tu bude o dost víc. Tudíž, tady to té komunitě spíš jenom uškodí, než aby jí to pomohlo, protože Call of Duty komunita YouTube jde do píči od roku 2013, nebo prostě od Black Ops 2, to šlo úplně do prdele, pomalu, ale jistě. A teď se to akorát úplně skurvilo, teď se to vylepšilo, protože spousta těch hromadných stračkových YouTuberů skončilo, tudíž tu v podstatě je tak, no nikdo v podstatě aktivní, kdo by točil. Takže asi nějak takhle. Je to lepší, protože se tu netvoří sračkový videa. Je lepší nemít žádný videa, než sračkový videa. Je lepší mít jedno video za týden, dobrý video za týden, než 10 videí za týden sračkových videí. A mohli byste si už taky uvědomit, že ta vaše vypatlaná hlava tam není jenom o to, abyste nepřemýšleli, ale o to, abyste s tím taky něco dělali a abyste si uvědomili, co je ve finále u těch videí důležitý a jak ty videa zhruba mají vypadat, ne jak ty vaše vymrdaný sračky, který právě točíte a myslíte si, že jste hrozný hvězdy a strašně vám to jde, přitom vám to vůbec nejde, přitom jste úplně hovada, který žijou ty vole v 50. dimenzi, píčo, kde to vaše komentování je jak za roku 2011 ještě horší, vole. Vy si myslíte, jak teď zachraňujete Call of Duty komunitu, přitom to tak vůbec není. Vy akorát ještě víc kurvíte, protože vaší existencí přesně se to kurví. Vašima debilníma videama se ta Call of Duty komunita kurví a proto vypadá tak, jak vypadá. Kdyby Flygun, Vicky a tak dále, ostatní Call of Duty youtubeři, kteří to tu pořádně nějak rozjeli a na kterých ta Call of Duty komunita stojí, kdyby nadále točili, tak vy si ani neškrtnete. Vy prostě nemáte absolutně vůbec šanci mít nějakou sledovanost. Protože když Flygun skončil, Vicky skončil, tak nějak všichni chtěli Call of Duty. A nezbylo jim nic jiného, než se koukat na ty vaše sračkový videa. A potom si tak nějak zvykli jako, tak možná je to teda dobrý, když jako to jako točí, no. A to je asi tak nějak všechno. Takhle byste se dostali k vašim odběratelům. I když odběry nejsou důležitý, pro vás jo. A já vám teda jen odůvodňu, jak to vlastně ve finále je s váma. Protože pokud si neuvědomíte, že vy děláte sračkový videa, tak tu komunitu nemůžete nějak posunout. U Gunfighta jsem za rok neviděl žádný progres. To samý u Pardílka. Koukám na ty samý videa už rok. Vždycky to tak nějak jako na mátku zkouknu, OK. To jsem viděl přesně před rokem. Pecka. Furt je to stejně na hovno. Problém je ten, že některý lidi tu kvalitu nebo ty videa mají tak nějak lepší, ale furt se nikam neposouvají a někdo to má prostě úplně na píču a furt se nikam neposouvá. Takže to je akorát jediný rozdíl mezi váma. Mezi těma hvězdama, který si myslí jako jo, teď jsme tu Call of Duty komunitu rozdělili přitom vůbec. Přitom mě ještě víc kurvíte. Řeknu to takhle, měli byste skončit, měli byste nechat Call of Duty komunitu, ať se sama otřepe od tady těch sráčů, jako jste vy. Protože jinak se ta Call of Duty YouTube komunita prostě nezlepší. Pokud přesně tu budete dál oxidovat, tak se prostě nezlepší. Konec. Mějte se hezky, napište mi, jaký jsem čurák. Fajn, mě to nevadí. Ale tohle, co jsem všechno řekl, je z většiny pravda. Takže se mějte hezky, buzeranti.